Na Smart Network chodím se inspirovat od ostatních podnikatelů, dozvědět se, jaké jsou trendy v jiných oborech, navazuji obchodní spolupráce, hledám dodavatele, zaměstnance a tak podobně. Na Smartu se mi i líbí, že se můžou chodit lidi ze stejných oborů, protože já si myslím, že budoucnost je ve spolupráci a nikoli v konkurenci.